Tak ahoj, já bych vás chtěl vítat u mojí části. Teď bude taky taková jako netechnická. Je to peníze nebo život. Já jsem Láďa, dělám v Agora Pulse a máme málo času, tak už jsem se představil včera. Takže o čem to bude? Nebude to o nějakých loupežnicích, ty už stejně teďka nefungují, teďka mají spíš jako ty obleky a kravaty. Ale je to o tom, jak jsem si, dejme tomu, 3 roky zpátky rozhodl překopat svůj život. A místo toho, abych měl takový ten typický cykl, jako jenom spánek, děti, práce, děti, spánek, tak abych tam našel nějaký čas pro sebe a abych našel nějaký čas, aby ten čas s těma dětma třeba bylo něco kvalitnější, aby to nebyly ty povinnosti, jako tahat je z postele, tahat je pak se do postele a vyčistit zuby, umýt. Tak jsem se rozhodl nějak tak sklidnit. Ta motivace byla teda jasná. To byl prostě nějaký ten krysý závod, jako dělal jsem na tu hodinu, takže což je super, já nesnáším jako takový ty neplacený přesčasy a podobné věci. Tak co uděláš, to máš zaplacený a to je bezvadný, tak uděláš víc a máš zaplaceno víc. Jo. Tak jo, no jenže pak zase nemáš tu dovolenou, takže jako proč by se vzal dovolenou, když nedostaneš zaplaceno, tak jako furt jedeš, kam dostaneš se domů někdy v těch 7 hodin večer. Tak už tam byly takový ty články, začaly objevovat jako hele, tyjo, 6-hodinový pracovní den, to je úplně bezvadný. Hodně Švédové to propagovali, vím, že fungovaly nějaký startupy v Kalifornii a říkám si, hele, tyjo, třeba by mi to pomohlo. A jsem nebyl moc spokojený v práci a nepomohli tomu tady ty dva maníci, protože měl jsem vlastně anglickou společnost jako klienta a když třeba přes noc, kdy se hlasovalo v Brexitu, přijdete o desítky tisíc, jen kvůli tomu jste si myslel, že to pak zvedne. Nebo obecně vlastně z toho příjmu vám najednou klesne bez vašeho zavinění třeba 20% dolů, tak jako si stejně říkáte, jako se to má cenu se jako takhle honit, když pak stejně o ty peníze přijdete. Tak jsem se začal podívat jako okolo, co by se mohlo naskytnout a náhodou mě vyskočil tady ten inzerát, tak si říkám, tyjo, hele, to je takový perfect fit, dělaj grill si, to by mohlo být, na tam bych si mohl říct hodně peněz tím, že jako jsem jeden z mála lidí, co to tak dělá. Tak jo, takhle nějak to vypadalo, jo, bezvadný, akorát tedy jako nebylo to remote, já dělám už řadu let remote. A říkám si, tak zkusím tohle, když už jako mám změnit tu práci, tak půjdu za tím lepším, tak si člověk řekne, když mění jako nějaký ten projekt, tak si řekne o hodně víc peněz a jako něco dostane. Jo. Tak jo, tak naštěstí jsem měl fakt velký štěstí, že šéf řekl, jo, tak jako jestli chceš dělat těch 6 hodin, tak běž do toho, nás záleží hlavně na tom, kolik toho uděláš. Jako nemusíš tam se těch 8 hodin, já nevím, kdo z vás si přijde jako je fakt produktivní těch 8 hodin, nebo kdo tam jako pak jenom tak sedí, čumí do blba a nebo jako deset, ty si myslíš, že to... No. Jo. Není to dogma a je dobré, když máš to flow, když tě ta práce baví a chytíš flow, tak to není vůbec žádný problém, si myslím. Ale jakoby fakt každý den to podle mě není. Tak jo, a teďka asi to důležité, co vás zajímá, jako to výkupný, jako kolik ten život vlastně stojí. Tak je to logika, jako máte nějaký peníze, no a když teda se vzdáte těch 2 hodin z 8, tak je to prostě jako nějaká ta čtvrtina, no. Což tím, že ty platy v tom IT jsou jako celkem slušný, no tak jako docela jsou peníze připočítat. Ale naštěstí, jako zrovna tady ta firma, se mi podařilo říct o něco jako o docela peněz, takže se to nějak tak srovnalo. A ještě k tomu třeba my to máme tak, že finanční rok skončí, je červen a všichni dostaneme přidáno. Když to jde teda. Ale dostaneme jako všichni, nemusíš jako chodit někde žebrat, jako hele, přidej mi nějaký peníze, ale jako fakt se jenom řeší spíš jako okolik, než jako jestli vůbec nebo ne. Takže když to tak nějak skrnu, tak jo, teoreticky jako můžeš přijít o tu čtvrtinu toho platu, když si řekneš jako třeba jo, v tomhle konkrétním příkladu osekám si ty 2 hodiny denně. S tím, že v podstatě asi stejně budeš měnit práci, tak myslím, že tam je ta větší ochota těch lidí, co vás najímají, jako vzít tu, sice dejme tomu vyšší hodinovou částku, ale vlastně ve finále to bude stát možná i méně, než třeba, nebo stejně jako nějaký junior, nebo někdo takovej. S tím, že možná bys mohl zvládnout udělat tu stejnou práci, nebo mnohem lepší práci, než oni. Je to nějaký jiný junior. A myslím, že se mi to podařilo skoro stáhnout na nulu za nějaký ty 2 roky, tím, že tam byly nějaký ty předávání. Takže kvůli čemu to dělat? Jako? Tím, že, jak říkám, jako není to
není to úplně málo, zvlášť jako stojíš před tím rozhodnutím, jako přijít fakt jako o čtvrtinu toho platu, jako kvůli čemu to dělat. Tak jestli se všimli na začátku, mám dvě docela malé děti a je to hlavně o tom si nějak tak užít ještě, dokud jako si toho táty jako mají u něj nějaký zájem. Vy už co máte starší děti, asi víte, že už pak ten zájem moc není. Vy co máte ty menší, tak víte, že to je občas jako fakt jako náročný je zvládnout. Takže si můžete s nimi nejtrénovat nějaký ty nutnosti, ty děti jako fakt ty povinnosti, ale mít nějakou tu zábavu, třeba si můžete zahrát hru, kolikrát se vejde lední medvěd do slona. A pak jako já jsem se snažil tak dát, dejme tomu půl na půl, to znamená, když tam teoreticky ty 2 hodiny denně navíc, tak jako hodinu dát ty rodině, hodinu dát zase sobě. To znamená, já co jsem třeba tam měl velký problém, je, že v podstatě neměl jsem žádný čas na sebe. Nevím, kolik máte vy času na sebe v tom týdnu nebo v tom jako běžný pracovní dní. To jsem neměl žádný. Tím, že to byla ta francouzská společnost, mě jako bavili vždycky jazyk, říkám si, ale francouzštinu jsem měl na škole, je to celkem hezký jazyk, tak se to naučím. Jo, ale pak s nima budu moc jako se bavit úplně v pohodě, tak mi to vydrželo vždycky asi týden. Takže jsem se vrátil k jiný zálibě, a to je nějaký kreslení, co už jsem dělal odmala, teda ještě nemám tyho apku, ale je to takový náročnější. Takže až třeba budu mít za sebou nějakých 10 000 hodin, co člověk potřebuje k tomu, aby něco zvládnul, tak jsem počítal, že za těch 20 let třeba bych měl něco, co se dá i ukázat někomu. A pak tím, že jedna tak změna byla taky, že jsem vlastně přešel z coworkingu, který byl, dejme tomu, nějakých 40 hodin cesty, do kanceláře, která je asi 3 minuty cesty, asi jako stejně teďka na ten hotel, tak mi chybí nějaký pohyb, tak prostě se říkám, tyjo, to je blbý, mám tu práci strašně blízko, ale zase je to jen ta moje volba, jo. To znamená, já si můžu vybrat, jakou cestou půjdu do té práce, tak tady je ukázka cesty do práce, která má asi 8 km místo asi 100 metrů. Školka byla tady. Já teda nevím, jestli to ukazuje, ale tady. To byla jedna ta část, byla i školka. Takže tam jsem odhodil holku a šel jsem pak jakoby tu okružní cestou. Tak a člověk, když takhle se jde projít, tak najde v Praze, takhle, který vůbec netušil, že jsou. To znamená to nějaký to shrnutí těch benefitů. Jo, bezvadná věc, že třeba na rozdíl od těch 8 hodin s těma 6 se dá krásně hejbat. Jo. Já třeba jsem není ptáče, takže mi úplně nejvíc vyhovovalo jako dojít tam na tu 6, mít ve 12 padla a pak prostě to odpoledne mít už jako jakkoliv. Jo. To s těma malýma dětma ještě nejde. Ale zase jako můžeš udělat úplný opak. Jo. Můžeš prostě přijít po obědě do práce a být tam do 6. A co tam to ještě jsem nezmínil předtím, jo, jasně, víc času na děti a víc času teda má aspoň podle mě je ta tvoje žena má pro sebe, to znamená, přijdeš domů, nepřijdeš domů v těch 7, ale přijdeš domů už půl už 5 třeba. A ona může s tím třeba nějaký svoje záleby, může jako vypadnout z toho vodáku, nemusí být s těma dětma. Jak říkám, nějaký ty koníčky obnovený, tak samozřejmě není všechno úplně růžový, tak jaký jsou tam ty komplikace k tomu. Typicky, jakmile sice jako náš vývojový tým je v Paříži a ještě v jednom městě, ale jsme globální firma, to znamená, i my máme nějaký meeting, naštěstí nemáme tolik, ale když je ten meeting, tak aby se tam domluvili byli ty lidi z té Ameriky, tak prostě musí to být v 4:30. Což tím, že já jsem měl nějaký ten ideální čas, prostě být od těch 9 do 4 v té práci, tak stejně už mi to zastavuje. A co to, co se stane jako docela rychle, je třeba, že rodina, tím myslím teda tu ženu, ta se na to taky hodně rychle zvykne. Takže jakmile už je ta 4:30, tak už to začne být takový jako nepůjdeš už náhodou domů? Jo, a ta 5:30 už jako fakt jako to už přeháníš víc s tou prací. Takže jde o to, že musíš mít samozřejmě tu práci, kde ty lidi jsou schopní, nebo kde máš tak samostatnou ten projekt nebo samostatný ten úkol, abys na ně mohl dělat i sám. Nemusel s tolik komunikovat. Stejně se ti lidi budou ozývat kdykoliv. A to je asi úplně v každý firmě, kdybys jako dělal těch 8 hodin, nebo došel 6 a 7 se tě ještě někdo bude psát. Takže ten ideál si těch 6 hodin denně je fajn, ale stejně ve finále ti to prostě strašně hapruje. Dejme tomu, máš ten jeden, kde máš ten call, tak buď můžeš udělat to, že přijdeš do té práce v to poledne, nebo prostě si uděláš to, že odděláš těch 8 hodin a pak budeš prostě o 2 hodiny v pátek míň. Což teda já dělám nějak, že se snažím ještě sledovat, abych prostě jako zbytečně jak nepřetahoval.
Tak, to je nějaký to shrnutí, že když jako se holt rozhodnete, protože třeba si nějak snížíte ten úvazek jakkoliv, ne? To může být hodina denně, může to být 2 hodiny denně, může to být 3 hodiny denně, že ne, že to jakoby nemusí být úplně proporcionální, to znamená, můžete dostat jakoby ne o tolik méně peněz, než si jako myslíte, nebo než budete dělat. A co se tam najde, tam prostě už nemusí to být jenom ta práce, můžete si najít jako tu věc, kde se jako najdete i hele, jsem v podstatě v tom vývojovém týmu jsem jediný, kdo dělá jak na dálku, teda kromě mýho šéfa, tak jako je to šéf, ten si může dělat, co chce. A na dálku a ještě takhle jako ten zkrácený úvazek mám jediný. A ty samostatné úkoly, stává se ti často, že dostáváš věci, do kterých se nikomu tam nechce a tak jak to nějak to spadne na tebe? Ne. Já dělám i pak takové věci, jako třeba, co se snaží potlačit ten technical debt. To znamená třeba někdy, ale mě to baví, jo. Co se týče toho testování, tak mě baví prostě nějak vymyslet, jak by to mohlo začít testovat. Může se to stát samozřejmě, jo. Ale to se tím může stát kdekoliv. Jo. Hele, jako to bych zatím neřekl. A s tím, že teďka v podstatě lidi začali dělat třeba víc na Micronautu, tak teďka mám najednou jako milion otázek denně a najednou jako už začínám se zažívat takovýto distraction. Začínají prostě mě ty lidi obtěžovat, ale dá se to, jo.